Takže vítám vás tady, jsem to jen tak jakoby stopnul, jsme jinak tam, kde jsme byli, aspoň doufám, a musíme najít ovce. Uhlí. Tam je uhlí. Proč? Dibí, mám uhlí 4. No, stejně je úplně na hovno uhlí, když nemám dřevo. Že by zlato? Ovce, pojďte sem. Pojďte. Kurňa! Oni jsou nějací moc dobří. Já mám jednu. Jsem nabal. No. Tvoje. Už mám 4. Tady máme dýně, tak si jdem. A potom si uděláme sněhůku. A už ty to pořád hraješ? Jo. Tak. A jdem domů. Potom se budu muset jako na video, odkud jsem přišel. No, já si to myslím, že pamatuju. Tam. Sklo mám. Já to vždycky poznám podle tam toho. Jo, New York. A já chci být Manchester. Jde. Takže se to nedá dát. Tak to chci vidět. Tak, aby jsem si tady poznal barák, tak půjdeme do ní. Jo. Jo, postýlku. A dneska se poprvé vyspíme. Tak, teď jsem chtěl si zvětšit můj čestku. Tak, teď si dáme šlap na deska, to by se mi spíš... Takže ne, budeme potřebovat líčky. Máme 60 loučů a jdeme si vzít. Nevím, co si vezmeme. Asi si vezmeme torč. Dáme torč.
Jo, jsem chtěl zvětšit vlastně tu, ona už je 2. Tak si tady postavíme další trůj. Takhle. To nahážeme. Teď to tam všechno naházím. Potom si vyberu třeba. Zatím se mi tenhle barak začíná líbit. Že takový malý. Kdybych se ho vytunil nějak, tak by mohl být dobrý. Sílu to nebudu potřebovat tím pádem. Jo, 1-0. Tohle a tohle. Super. Co? To tam zatím vyhrává. Co? Už ho nemám. Ještě normálně. To je pravda. Tak, tady. Huba. Tohle je asi konec.